Právě teď sleduju proces, o kterém málo kdo mluví nahlas, ale který už běží na plný výkon. Obranářské akcie letí nahoru tempem, jaké nemá smysl ani pokrytí čísel, protože nejde o čísla. Lockheed Martin se posunul o 8%, Northrop Grumman o 10%, Kratos Defense o 17% a to během jediného dne. Nvidia v tom samém okamžiku klesá, Apple klesá, Meta klesá. Stříbro padá o 5% v nejtvrdším propadu za poslední měsíce. Bitcoin klesá pod $90,000. A ministr financí stojí před kamerou a otevřeně tlačí Fed, aby okamžitě snížil sazby. To nejsou náhodné pohyby. To je nové uspořádání kapitálu a nenávratný posun síly. Trump oznámil rozpočet na obranu ve výši $1,5 bilionu na rok 2027. Normální nárůst se pohybuje kolem 1 až 3%, když prezident nadhodí vojenské ambice. Ale tady se bavíme o nárůstu o 60% ve srovnání se současným rozpočtem 901 miliarda. Když vidíte akcie obranářů skákat o 17%, není to reakce na čísla. Je to reakce na rozkol v globální struktuře. Venezuela se stala realitou. O Grónsku se mluví naprosto vážně. Napětí mezi Čínou a Japonskem roste. Tchaj-wan zůstává na ostří. Trh posílá signál, že vstupujeme do éry, kdy tvrdá síla, železo a reálná aktiva vítězí nad spekulativní technologií. Pokud jste uvnitř obranného průmyslu nebo máte blízko k dodavatelským řetězcům tohoto sektoru, už to teď pozorujete na vlastní kůži? Kdybyste se drželi standardní logiky, řekli byste si, že Nvidia je nedotknutelná, protože umělá inteligence je největší téma v technologiích. Jenže Nvidia dnes klesá, Apple klesá, Meta klesá, Oracle klesá o 2%. A tady je to, co nikdo nespojuje. AI příběh neumírá. Mění se struktura toho, kam teče kapitál. Anthropic, společnost za AI modelem Claude, uzavřela financování $10 miliard s oceněním na 350 miliard. Před 3 měsíci byli na 183 miliardách, v březnu na 61,5 miliardách. To je nárůst o 470% za necelý rok. OpenAI je oceněna na 500 miliard. XAI právě získala 20 miliard. AI bublina nepraskla. Peníze jen přecházejí do jiné části AI architektury. Fáze lopatek a krumpáčů je u konce. Nvidia vyjela na vlně hardwaru až na kapitalizaci 5 bilionů. Teď se otázka přesouvá k tomu, kdo umělou inteligenci skutečně využívá, kdo ji monetizuje, kdo z ní generuje výnos. To je důvod, proč Anthropic exploduje. Jejich produkt Claude Code generuje $500 milionů ročního příjmu a cílí na 26 miliard do konce roku 2026. Pokud chcete rozebírat tyto signály dřív, než se starou titulky v médiích, přihlaste se k odběru. Tady fixuju to, co systém raději neřeší nahlas. Jensen Huang na CS řekl, že Nvidia vidí velmi vysokou poptávku po H200 čipech z Číny. Bloomberg hlásí, že Čína povoluje dovoz těchto čipů právě teď. To je obrovská věc, protože všichni předpokládali, že Peking to zablokuje. Vyvíjejí vlastní čipy, omezují zahraniční technologie. Proč by teď najednou vpustili americké AI čipy na svůj trh? Moje teorie je jednoduchá a spekulativní, ale časování je příliš přesné. Čína právě zavedla vývozní omezení na stříbro, wolfram a antimon, strategické materiály. Dusí dodávky na západ a zároveň povoluje dovoz AI čipů. To je výměna. Strategický swap. Vy nám dáváte svoju AI technologii, my vám dáme naše kovy. Nikdo to neříká veřejně, ale načasování je příliš koordinované. A co to znamená pro investory? Nvidia má významný potenciál, který ještě není v ceně. Analytici mluví o Číně jako o rozhodujícím pozitivním faktoru. Pokud se prodeje H200 uskuteční, bavíme se o miliardách nečekaných příjmů. Ale Nvidia teď vyžaduje od čínských zákazníků plnou platbu předem. Žádný kredit, žádné podmínky, hotovost při dodání. To není přístup k důvěryhodnému zákazníkovi. To je způsob, jak se zajistit proti nejistotě. Nebo se mýlím a tohle je stále normální chování trhu. Stříbro bylo včera zdevastované. Propad o 5% během jediné seance, $78 až na 74,48 dolarů za unci. Zlato ztratilo méně než 1%. Poměr zlata ke stříbru vyskočil na 58,40, což je nejširší rozpětí za týdny. Oficiální vysvětlení zní: roční vyvažování indexu, kdy fondy mechanicky prodávají futures po tom, co stříbro předčilo ostatní aktiva v roce 2025. Technicky to je pravda, ale není to celá pravda. Vývozní omezení Číny vstoupila v platnost 1. leden. Stříbro teď vyžaduje státní licence na export. Pouze velké státem schválené společnosti splňují kritéria.
To by mělo být býčí signál. Nabídka je omezená, takže ceny by měly jít nahoru. Ale místo toho jdou dolů. Buď je trh zcela iracionální, nebo se děje něco jiného. Můj pohled je přímý. Papírový trh se odděluje od fyzického trhu. Šanghaj obchoduje stříbro nad $80, zatímco COMEX ukazuje 74. To není normální rozpětí. To je vážný rozkol. Papírový trh se používá k tomu, aby držel ceny dole, než se nedostatek ve fyzickém světě stane nepopiratelným. A když tento tlak praskne, a historicky vždycky praskne, pohyb nahoru bude prudký a náhlý. Všimli jste si podobných signálů ve vaší zemi, ve vaší zkušenosti s komoditami nebo ve vašem sektoru? Bitcoin se dostal pod $90,000 a teď se drží těsně nad touto úrovní. Odlivy z Bitcoin ETF se blíží $500 milionům. Bitcoin má stále problém s identitou. Je to digitální zlato, rizikové aktivum, technologický trade nebo ochrana před inflací. V tuto chvíli se chová jako rizikové aktivum. Když technologické akcie padají, Bitcoin padá. Když Nasdaq klesá, Bitcoin následuje. Současně zlato se obchoduje nad $4,400 a stříbro dosáhlo rekordních hodnot minulý týden. Drahé kovy působí jako bezpečný přístav. Bitcoin ne. Stále se obchoduje vedle technologických akcí. Aby Bitcoin skutečně prorazil výš, musí se oddělit od Nasdaqu a začít se obchodovat spíš jako zlato. To se ještě nestalo. Analytici z Bernstein věří, že $80,000 označilo dno. Funstrat cílí na 115 000 do konce roku. Někteří vidí 130 000 v prvním čtvrtletí. Můj pohled je ale prostý. Dokud Bitcoin neprokáže, že dokáže udržet hodnotu během skutečného útěku od rizika, zacházím s ním jako s technologickým aktivem, ne jako s bezpečným přístavem. To znamená, že kdokoliv, kdo je dlouhý v Bitcoinu, by měl být připraven na další volatilitu. Kde podle vás to jako první praskne? V logistice, v cenách nebo v přístupu? Zítra v 8:30 ráno východního času dostaneme zprávu o prosincové zaměstnanosti mimo zemědělství. Ekonomové očekávají přidání 55 000 pracovních míst, což je historicky slabé číslo. Listopad přišel s 64 000. Září, které bylo revidováno dolů, ukázalo 108 000. Míra nezaměstnanosti je momentálně na 4,6%, což je nejvyšší úroveň za více než 4 roky. A tady je to zajímavé. Ministr financí Scott Bessent dnes hovoří na Economic Clubu v Minnesotě a CNBC má exkluzivní přístup k jeho připraveným poznámkám. Jeho vzkaz je zcela jasný. Federální rezerva musí snížit sazby teď, ne později. Řekl, že snížení sazeb je jediná chybějící složka pro ještě silnější ekonomický růst. Přemýšlejte o tom, co se tu děje. Ministr financí veřejně tlačí na Federální rezervu těsně před velkou zprávou o zaměstnanosti. To je vysoce neobvyklé. Buď věří, že zítřejší data budou slabá a předbíhá narativ, nebo klade politický základ pro snížení sazeb bez ohledu na to, co data ukážou. Tak či onak by trhy měly dávat velký pozor. Pokud zítřejší zpráva přijde slabá, pravděpodobná reakce bude měkčí. Dolar, růst zlata a stříbra, zvýšená očekávání snížení sazeb, určitá úleva pro technologické akcie kvůli nižším předpokladům sazeb a možná pauza u obranářských akcí po tak silném běhu. Pokud zpráva přijde silnější než očekáváno, dolar by mohl posílit, zlato a stříbro by mohly ustoupit. Fed může zůstat v nečinnosti déle, technologie by mohly zůstat pod tlakem a rotace do hodnotových akcí by mohla pokračovat. Včera Alphabet nakrátko předstihl Apple a stal se druhou největší společností na světě podle tržní kapitalizace. Google dosáhl přibližně $3,88 bilionu, zatímco Apple stál kolem $3,84 bilionu. To je něco, co jsme v podstatě nikdy neviděli a mluví to svazky o tom, jak se vůdcovství uvnitř trhu začíná posouvat. Apple byl dominantní technologickou společností více než 10 let. Teď je Google větší. To samo o sobě nám říká něco důležitého. Trh odměňuje exekuci v umělé inteligenci nad dominancí spotřebitelském hardware. Apple se stále snaží dostat Siri do pořádku. Jejich AI upgrade byl odložen a společnost evidentně dohání zpoždění. Google právě vydal Gemini 3 s velmi pozitivními ohlasy. Podepsal dohodu s Anthropic, která údajně dosahuje desítek miliard dolarů. Meta údajně dokonce jedná o pronájmu Googlových TPU čipů. Apple stále primárně prodává iPhony. Google prodává AI infrastrukturu a trh posílá velmi jasný signál. Infrastruktura teď znamená víc. Takovýchto nesrovnalostí přibývá. Pravidelně ukazuju, kde logika praská, zatímco oficiální média mlčí. Přihlaste se, pokud to chcete vidět dřív než DAF.
Přibližme se na chvíli zpátky k Anthropic, protože tento příběh nám říká něco důležitého o tom, kam skutečně teče kapitál. Anthropic je údajně oceněna na $350 miliard za společnost, která byla založena v roce 2021. Projektují zhruba $26 miliard příjmů do konce roku 2026. Pokud skutečně tato čísla dosáhnou, ocenění začíná dávat smysl. Co je zajímavější, je to, že Anthropic se údajně připravuje na IPO letos. Současně se také říká, že OpenAI zvažuje vstup na burzu, potenciálně s oceněním blízko $1 bilionu někdy na konci roku 2026 nebo v roce 2027. To znamená, že bychom mohli vidět 2 masivní AI související IPO na trhu v relativně krátkém období. Pokud se to stane, vytáhne to významné množství kapitálu z existujících veřejných trhů. Peníze, které jsou momentálně investované v společnostech jako Nvidia, Microsoft a Google, se pravděpodobně přesunou, alespoň částečně, do těchto nových nabídek. Tady mnoho retailových investorů obvykle ztrácí větší obraz. Venture kapitálové firmy, které investovaly brzy do Anthropic, firmy jako Coatue, Spark a různé státní investiční fondy, se potenciálně dívají na výnosy 10krát, 20krát nebo dokonce více. Retailoví investoři nedostanou přístup do těchto raných kol. V době, kdy společnost jako Anthropic vstoupí na burzu, snadné peníze už jsou pryč. Ale to, v čem retailoví investoři stále mohou participovat, je infrastruktura za AI boomem. Lopátky a krumpáče AI éry. Společnosti jako Nvidia, AMD, Broadcom, nemovitostní investiční trusty datových center, energetické společnosti, které dodávají energii potřebnou pro provoz AI infrastruktury. AI revoluce je reálná, ale způsob, jak do ní investovat, se vyvíjí. Honit titulky není nikdy správný tah. Sledovat tok kapitálu obvykle je. Morgan Stanley, jeden z největších správců majetku na světě s přibližně $1,8 bilionu v aktivech pod správou, podal u SEC žádost o spuštění vlastního spotového Ethereum ETF. A to ne proto, aby distribuoval produkt někoho jiného, ale aby vytvořil vlastní. Tato žádost přišla jen hodiny poté, co podobné žádosti byly podány pro spotový Bitcoin a Solana trusty. 3 podání související s kryptem za 44 hodin, všechny od Morgan Stanley. To samo o sobě by mělo upoutat pozornost. Toto je stejná instituce, která se nechtěla dotknout kryptoměn ani tyčí před pouhými 3 lety. Teď rychle budují své vlastní interní produkty. To samo o sobě vám říká něco důležitého. Institucionální infrastruktura pro krypto se staví právě teď. Není to diskutováno, není to studováno, staví se. A když se firma jako Morgan Stanley pohne, ostatní správci majetku obvykle následují. To by mohlo být jeden z těch dominových momentů, který otevírá dveře mnohem více. Klíčový bod, který mnoho lidí přehlíží. Když instituce vytvářejí nové investiční produkty, potřebují je naplnit. Potřebují aktiva pod správou. Potřebují obchodní objem. To nakonec znamená nákupní tlak. Možná ne dnes, možná ne tento měsíc, ale ta poptávka jen tak nezmizí. Pojďme si krátce dotknout CES, které se právě teď koná v Las Vegas, protože jsou tam signály, kterým stojí za to věnovat pozornost. Jensen Huang přednesl svou hlavní řeč a Nvidia tlačí své čipy příští generace Ruben. Řekl, že zákazníci budou moci začít je testovat letos. Jeho slova byla velmi jasná. Poptávka po Nvidia GPU se zrychluje. Složitost modelů roste 10násobně každý rok. Lisa Su, generální ředitelka AMD, také prezentovala, zdůrazňujíce, že AMD získává biznis v datových centrech od společností jako OpenAI a Oracle. To, co mě ale nejvíc zaujalo, byla širší témata akce. CES letos není jen o AI čipech, je o tom, jak se AI pohybuje do fyzického světa. Robotika, autonomní vozidla, chytrá infrastruktura, fyzická AI. To vypadá jako další fáze. Posledních pár let se fokus soustředil na budování digitálního mozku. Teď průmysl začíná budovat tělo, které propojuje tu inteligenci se skutečným světem. Elon Musk nedávno řekl, že rok 2026 by mohl být rokem singularity. Jestli se to ukáže jako pravda, je otevřené debatě, ale jedna věc je jasná. Když lídři jako Jensen Huang, Lisa Su a Elon Musk všichni ukazují stejným směrem k fyzické AI, robotice a stělesněné inteligenci, stojí to za pozornost. Z investičního hlediska to naznačuje podívat se za čistě softwarovou AI směrem k firmám, které umožňují interakci s fyzickým světem. Senzory, motory, pohonné jednotky. Tyto oblasti budou pravděpodobně hrát mnohem větší roli v příští fázi tohoto cyklu.
Trump včera oznámil, že plánuje zakázat institucionálním investorům nakupovat rodinné domy. To zahrnuje firmy jako Blackstone, BlackRock a velké private equity skupiny, které agresivně skupují rezidenční nemovitosti od roku 2008. Pokud se to skutečně stane, a to je stále velká otázka, dynamika trhu s nemovitostmi by se významně změnila. Přemýšlejte o tom, co by to znamenalo. Institucionální kupci představují možná 0,5% rodinných domů celonárodně podle vlastních dat Blackstone, ale na některých trzích, jako je Atlanta, Phoenix a Tampa, je jejich přítomnost mnohem větší. Odstraňte tyto kupce a potenciálně snížíte konkurenci pro kupce prvního bytu. Uvidíte měkčí ceny na trzích, kde instituce byly nejaktivnější, a najednou uvolníte velký fond kapitálu, který musí najít nové místo kam jít. Takže kam ty peníze potečou? Komerční nemovitosti jsou jedna možnost, ale tento sektor stále bojuje s trendy práce z domova. Komodity jsou další volba. Alternativní aktiva jsou také pravděpodobní kandidáti. Pokud zákaz na bydlení skutečně vznikne, skutečný dopad bude v tom, jak se kapitál přerozdělí. To je místo, kde obvykle leží příležitost. Nekladu směrový sázku na bydlení samo o sobě. Klíčový bod je sledovat sekundární efekty. Velmi často zřejmý trade není ten nejziskovější. Přibližně v tuto dobu loni jsem mluvil o tom, že začíná rotace. Řekl jsem, že technologie nepovede navždy. Řekl jsem, že komodity se připravují. Řekl jsem, že obrana je podhodnocená. Od té doby stříbro vzrostlo o 147% v roce 2025, zlato o 65% a obranářské akcie dosáhly několika historických maxim. Neříkám to proto, abych se chlubil. Říkám to proto, abych zdůraznil bod. Narativy, které řídí trhy, se mění a investoři, kteří tyto posuny rozpoznají brzy, jsou ti, kteří mají tendenci generovat nadprůměrné výnosy. Právě teď vidím, jak se začíná formovat další rotace. Posun z AI čipů směrem k AI aplikacím. Posun od čisté technologické dominance směrem k obnovené relevanci obrany a infrastruktury reálného světa. Od papírových aktiv k fyzickým zdrojům. Od globalizace k nacionalismu zdrojů. To není predikce, je to pozorování. Sleduji, co trhy dělají, ne co komentátoři říkají. A poselství, které přichází z cenového pohybu, je jasné. Rok 2026 nebude vypadat jako 2024 nebo 2025. Investoři se mohou přizpůsobit nebo budou zaostávat. To jsou skutečné volby. Dovolte mi dát vám jednoduchý rámec, jak zpracovat všechno, o čem jsme diskutovali. Nazývám to přístupem 3 časových rámců. Na taktické úrovni, což znamená příštích 1 až 4 týdny, je zítřejší zpráva o zaměstnanosti klíčovým katalyzátorem. Pokud je zpráva slabá, pravděpodobná odpověď je měkčí dolar, síla ve zlatě, vyšší ceny dluhopisů a rostoucí očekávání snížení sazeb. Pokud je zpráva silná, dolar pravděpodobně posílí, chuť k riziku zůstane omezená a opatrnost zůstane vhodná napříč většinou aktiv. Obranářské akcie po dnešním explozivním pohybu mohou pauznout nebo konsolidovat. $80,000 u Bitcoinu se stává kritickou úrovní a musí být velmi pečlivě sledováno. Na strategické úrovni s výhledem 1 až 6 měsíců se vyvíjí několik témat. Vidíme interní rotaci uvnitř AI, posun od čipů směrem k aplikacím. Návrh zákona o obranných výdajích začne procházet kongresem. Obchodní dynamika mezi Čínou a USA zůstává v pohybu. Dráha sazeb Federální rezervy se může stát jasnější nebo potenciálně více matoucí. A v pozadí potenciální IPO Anthropic nebo OpenAI se rýsují se schopností vytáhnout významný kapitál napříč trhy. Na sekulární úrovni během příštích 1 až 5 let jsou posuny mnohem větší. Fyzická AI a robotika se posouvají od konceptu k realitě. Nacionalismus zdrojů se stává dominantním globálním tématem. Multipolární svět pokračuje v nahrazování nespochybňované americké hegemonie. Tvrdá aktiva stále častěji překonávají finanční aktiva. A širší dluhový problém tiše pokračuje v budování v pozadí. Každá pozice, kterou zaujmete, by měla jasně zapadat do jednoho z těchto časových rámců. Nepleťte si je. Taktický trade není strategická investice. Strategická pozice není totéž jako sekulární sázka. Vězte, co vlastníte a proč to vlastníte. Ta jasnost je to, co brání panikovému prodeji a emočnímu nákupu, když se trhy stanou volatilními. Vraťme se ještě na okamžik k širšímu obrazu, protože je důležité spojit všechno dohromady. Jen za poslední týden jsme viděli americké síly zajmout venezuelského prezidenta, Trump navrhl získání Grónska, přičemž nevyloučil vojenskou sílu, Čína implementovala omezení exportu stříbra, napětí vzrostlo mezi Čínou a Japonskem kvůli exportním kontrolám.
Rozpočtový návrh na obranu ve výši 1,5 bilionu dolarů a Spojené státy odstoupily ze 66 mezinárodních organizací. To není normální pozadí šumu pro trhy. To představuje zásadní posun v globálním řádu. Rámec po druhé světové válce volného obchodu, globálních institucí a nespochybňované dolarové dominance je aktivně demontován. To, čo ho nahradzuje, je nacionalismus zdrojů, velkomocenská konkurence a jasně definované sféry vlivu. Ten posun má velmi reálné důsledky pro portfolia. Vítězové v tomto prostředí jsou obranní dodavatelé. Komodity se strategickým významem jako stříbro, vzácné zeminy a uran. Domácí producenti nad křehkými mezinárodními dodavatelskými řetězci a tvrdá aktiva nad papírovými nároky. Poražení jsou společnosti, které silně závisí na obchodu s Čínou, podniky závislé na globálním dodavatelském řetězci, vysoce zadlužené společnosti ve světě, kde sazby zůstávají zvýšené a čisté růstové příběhy, které postrádají konzistentní zisky. Toto není dočasná rotace, to je změna režimu. Portfolia, která fungovala od roku 2010 do roku 2024, nejsou portfolia, která pravděpodobně budou fungovat od roku 2025 do roku 2035. Pokud se nepřizpůsobujete, pravděpodobně zaostanete a možná významně. Nyní pojďme si ujasnit, jak přemýšlím o prvním čtvrtletí roku 2026. Zůstávám býčí na obraně. Společnosti jako Lockheed Martin, Northrop Grumman, RTX a Kratos budou těžit z toho, že výdaje rostou a ty výdaje přicházejí. Jsem konstruktivní ohledně komodit se zlatem držícím se nad $4400, stříbrem vypadajícím atraktivně při poklesech a ropou potenciálně odrážející se z přeprodaných úrovní. Také upřednostňuji AI infrastrukturu, ne spotřebitelsky zaměřené AI příběhy, ale backend systémů včetně datových center, polovodičů a energii. Nakonec zůstávám pozitivní vůči finančním institucím, protože vyšší úrokové sazby na delší dobu mají tendenci prospívat bankám jako JP Morgan, Goldman Sachs a Bank of America. Jsem neutrální k Bitcoinu. Zatím. Potřebuji vidět jasné oddělení od rizikových aktiv. Sleduji $80,000 jako podporu a $100,000 jako odpor. Jsem také neutrální ke spotřební technologii, včetně Apple a spotřebitelsky zaměřených AI her. Realizace stále záleží a právě teď chci vidět reálné výsledky, ne sliby. Jsem opatrný na čisté růstové příběhy. Společnosti bez zisků, bez cashflow a nic než projekce si vedly velmi dobře v roce 2021. To prostředí v roce 2026 neexistuje. Jsem také opatrný na dodavatelské řetězce, které silně závisí na Číně. Rizikový profil tam je asymetrický a je prostě příliš mnoho způsobů, jak věci mohou jít špatně. Zůstávám opatrný také na dlouhodobé dluhopisy. Inflace nezmizela. Federální rezerva je omezená a boj proti této realitě nebyla vítězná strategie. Vezměme si širší perspektivu, protože jsme v paradoxním okamžiku. Akciový trh je blízko historických maxim. Ekonomika je často popisována jako silná. Nezaměstnanost, i když roste, je stále nízká podle historických standardů. A přesto ministr financí otevřeně tlačí na snížení sazeb. Ceny ropy jsou na víceletých minimech. Výrobní data jsou slabá. Trh s nemovitostmi je fakticky zmrazený. Něco tady nesedí. Buď je trh v právu a ekonomika je v pořádku, nebo je trh popírání a směřujeme do turbulence. Po 20 letech obchodování je tu jedna lekce, která konzistentně platila. Když se narrativ a data rozcházejí, data nakonec vyhrají. Je mnohem důležitější sledovat, co lidé dělají, než co říkají. Centrální banky nakupují zlato v rekordních množstvích. Čína hromadí strategické kovy. Obranné rozpočty rychle rostou. Nejbohatší jednotlivec na světě otevřeně mluví o technologické singularitě. Tyto akce posílají poselství. Něco významného přichází a portfolia by měla být podle toho pozicována. Co vy vidíte u sebe? A kdy? Jak si myslíte, začne skutečné prasklutí? Napište do komentářů. Pokud vám tento rozbor ukázal víc než standardní zprávy, přihlaste se k odběru. Budu pokračovat ve vykrývání mechanismů, které obvykle zůstávají za oponou. Zítra přijde zpráva o zaměstnanosti a reakce trhu na ní bude důležitější než samotné číslo, protože čísla můžete revidovat, ale tok kapitálu to nemůžete. Obrana roste, technologie rotuje, komodity se oddělují a systém se přeskupuje rychleji, než většina lidí vnímá. Někdo tomu bude rozumět včas, někdo ne. Kde stojíte vy?